Nacházíme se ve známém sklářském městě. Uhodnete kde? Vítejte v Novém Boru. Počasí nám dnes nepřeje. Prostě mlha, že by se dala krájet. Ale mám tu pro vás něco, co vám rozáří den. Dovolte, abych vám představil novou nabídku bytové jednotky o dispozici 3+KK po kompletní rekonstrukci, která je pouhé 2 minuty od centra města. Samotný byt o výměře 83 metrů čtverečních se nachází ve druhém nadzemním podlaží v cihlovém domě v ulici Tomáše Garrigua Masaryka, která je vstupní branou do centra města. Jmenuji se Robin Hale a těším se, až vás provedu tímto jedinečným bytem. Hezký den!